cestovatelka a spisovatelka Milena Holcová. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den. Na vašem webu se píše, její cestovatelské zásady jsou jednoduché. Co nejbliž k lidem, co nejmenší bágl, co nejvíc času, co nejdál od turistů, snaha proniknout za zeď zvyků, tradic i jednotlivých lidských osudů. To je opravdu všechno, co člověk potřebuje, aby se z něj z ničeho nic stal dobrodruh? To člověk potřebuje ještě míň, člověk potřebuje sebrat tu odvahu, stoupnout si na silnici a zvednout palec. Nic jiného. Ale ono je to čím dál složitější s tím cestováním. Jsem si říkala, že takový ten boom cestovatelský u nás byl, když nás pustili. To znamená před takovými 25 lety a dál. A nebyl internet, nebyly mobily. Byli jsme opravdu závislí na mapách. A to si myslím, že se všechno změnilo, že ten svět je natolik propojený, že kdekoliv vystoupíte, tak se tam na vás vrhnou nějací průvodci domorodí. Tak by to mělo být jednodušší. No. Není. Ono je, jako když se člověk chce dostat mezi normální lidi, tak se těch průvodců snaží zbavit. A to je docela problém, protože oni se na vás opravdu navěsí, vy se trošku to chováte, jako kdyby to byl obtížný hmyz, případně teda na některého z nich vsadíte a s tím jdete. Ale myslím si, že teď už opravdu každý, když my vyjedeme, tak vidíme, že všichni vystupují v ruce takový ti dobrodruzi. Mm-hmm. Mají v ruce Lonely Planet, jdou podle toho. Takže je to vlastně, už se hrozně těžko uniká té turistice. Je to čím dál obtížnější. V čem je to ještě složitější v tom, jak se svět mění, myslím, cestování? Protože vzhledem k technologiím, které samozřejmě nás o nějakou svobodu obírají, tak ale zároveň by při tom cestování měli i pomoct. Jak se to vezme? Ne? Ono právě takové to klasické cestování bylo založené na tom, že jste se vlastně oddala té situace, vůbec jste nevěděla, co bude v příští hodině. To si myslím, že jednak už člověk, ať chce nebo ne, tak už má jakousi obecnou představu o tom, jak to kde vypadá. A některé ty destinace, kde opravdu ještě nikdo nebyl, nebo se tam jezdí velmi málo, tak ty jsou, myslím, 3-4. Jaké to jsou? No, myslím si, že je to Nová Guinea, že je to Antarktida, prostě tady ty velmi okrajové. No. Takže odvaha je nutná. Vy taky o sobě píšete, že jste kdysi bývala docela poslušná holčička, takže odvahu jste zřejmě musela hledat opravdu v hloubce svojí. Dokonce jste vystudovala práva a měla rodinu, ale ve 30 letech jste tedy všeho nechala a i s dětmi začala cestovat po světě. Co vás táhlo tak ven? Co se to ve vás zlomilo? Ve mně se vůbec nic nezlomilo, já jsem to měla od malinka v sobě. Já jsem se s tím opravdu, myslím si, že s tím se člověk rodí, s tou potřebou cestovat a jsou lidi, kteří mají rádi změnu a nemají rádi změnu, tak já mám prostě ráda změnu. A ono to nešlo. Pustili vás někde na Balkán, což teda je zrovna momentálně velmi zajímavá destinace, ale do NDR, do Ruska už těžko, takže to člověk měl projeté velmi brzo a pak už nikam nesměl. Takže jsem měla pocit, že to je ztracená varta a v okamžiku, kdy se ta zavíčkovaná země otevřela, tak jsem si říkala, prostě nemůžu na nic čekat, mě už je tady 35 a prostě všeho nechávám a jedu. Úplně všeho jste nechat nemohla, protože jste měla děti, ono začít cestovat. Kromě těch dětí, jsem opravdu nechala úplně všeho, no. Všeho. Začít cestovat hned a s dětmi, to asi chtělo opravdu hodně velkou odvahu. Jak jste to s třemi dětmi zvládali? Tam byla, v mém případě byla naprosto zásadní výměna partnera. Mm-hmm. Protože s tím původním by to nešlo. A s tím druhým jsem měla pocit, že klidně prostě budu bydlet někde na městské skládce a bude to dobrý. Takže i když jsme měli 3 děti relativně malé, tak jsme se rozhodli, že teda nebudeme na nic. Jak malé byly? 8, 7 a čerstvě narozené. Takže, a to jste na nic nečekali? I s tím miminem jste tedy jezdili? Ne, s miminem jsme jeli, s tou jsme vyjeli poprvé, když je byly 4, ale to teda tak, že stopem. Stopem opravdu dá se jezdit se třemi dětmi po Evropě. I s partnerem? S partnerem a se třemi dětmi, no. Takže jste jezdili nějakými kamiony s těmi dětmi? Třeba kamiony, ale většinou se dalo jezdit na pick-upech. V takových těch tropických zemích nebo subtropických to bylo oblíbený dopravní prostředek, takže my prostě zastavili, my jsme si nalezli na tu korbu a jeli jsme. Takže to bylo výborné. Já mám pocit, že teď už v Evropě to vůbec nejde, protože bychom museli sebou tahat 3 sedačky, což je nepraktické. Ano. Ale
Prostě dá se stopovat pořád ještě v zemích se třemi dětmi, v zemích, kde panuje kult rodiny, což jsou takové ty jižní země, tak to prostě šlo. Neměla jste nikdy pocit, že to je třeba nezodpovědné nebo nebezpečné, ať v těch autech s těmi dětmi? Ne. Nikdy jste to neměla. Ne. To asi člověk potřebuje právě k tomu, aby opravdu to vyšel. Je to možná nedostatek představivosti, ale já jsem vždycky měla pocit, že tu situaci máme víceméně v rukou, ale my jsme fakt, když jsme jezdili s dětmi, tak jsme přece jenom si to tak jako stlumili. Až když jsme jezdili sami dva, tak když až už ty děti byly větší a odmítali s náma jezdit, tak jsme jezdili sami dva a to už jsme jezdili teda do oblasti, kde jsem ten pocit, že je to nebezpečné, možná i nezodpovědné vůči těm dětem doma. To už jsem měla. No. Já to nesoudím, jen se ptám na to, jaké pocity směrem k tomu vy jste měla. Jak dlouhé vlastně ty cesty byly, protože děti asi museli chodit do školy. No právě, to bylo omezené. My jsme, dařilo se vyjet třeba na 3 měsíce, ale to jsme se museli v té škole domlouvat, žádat ředitelku, inspektora, aby je uvolnili. Oni se dobře učili, takže to šlo. A jako malé to teda asi bavilo, předpokládám, pak jsi říkala, že už odmítli jezdit, v kolika to tak bylo? Poprvně, co odmítli s námi jet, ti starší teda, mm-hmm. tak oni už se tak ošívali, že by jeli sami. A my jsme říkali, až bude aspoň jeden, musí mít občanku. No. Takže syn měl 15, dcera měla 14. A říkali jsme teda, musíte jet jenom do nějaké země, kde jste dosažitelní během 24 hodin a musíte se jednou za 14 dní ozvat. Stačí za 14 dní. Asi nemohla jste říct, takhle to nebude, protože by si řekli, od mámy to sedí. Přesně, ne, my jsme to je jedna z takových záludností toho, když rodiče cestují, že ztrácíte možnost, jako jste zkompromitovaní, ztrácíte mm-hmm. možnost těm dětem mluvit do života, když to bez vás zvládli. Jsme se vrátili poprvé z Afriky, to jim bylo tak nějak asi 16, 17 a starali se teda o tu malou, což klobouk dolů, tak jsme pochopili, že už jim nemůžeme vůbec nic říkat.